Smile Dog. Poprvé jsem Mary E. potkal v létě 2007. Domluvil jsem se s ní a jejím manželem Terencem, se kterým byla už 15 let, že s ní udělám rozhovor. Mary zprvu souhlasila, protože věděla, že nejsem žádný novinář, ale pouze amatérský sběratel informací pro studentské projekty a podobně. Domluvili jsme se na rozhovoru na víkend, kdy jsem byl v Chicagu, kvůli jiné práci, ale na poslední chvíli si Mary rozhovor rozmyslela a zamkla se v ložnici a odmítala se se mnou setkat. Asi půl hodiny jsme s Terencem seděli před dveřmi, já jsem si psal poznámky a on se snažil neúspěšně uklidnit svou ženu. Věci, které Mary řekla, nedávaly moc smysl, ale utvrzovaly mé očekávání. I když jsem ji neviděl, dokázal jsem poznat z jejího hlasu, že brečela a nesouvisle mluvila o svých nočních můrách. Terence mnohokrát omluvil, že rozhovor nešel podle plánu a já pak odešel. Navíc jsem si tehdy myslel, že bych mohl najít i další podobný případ, kdybych více hledal. Smile.jpg. Mary E. byla systémová operátorka malého chicagského bulletin board systému v roce 1992, když se poprvé setkala s obrázkem Smile.jpg, který jí změnil celý život. Tehdy byla s Terencem v manželství pouhých 5 měsíců. Mary byla jedna s odhadem 400 lidí, kteří obrázek viděli, když byl poslán jako hyperlink na četovací místnost v BBS. Je bohužel jediná, kdo o tom kdy otevřeně mluvil. Zbytek lidí buď zůstali anonymní, nebo zemřeli. V roce 2005 jsem byl v 9. třídě. Na smile.jpg jsem narazil díky tomu, že jsem se začal zajímat o různé internetové fenomény. Mary byla označována jako oběť něčeho zvaného smile.doc, bytosti vyfocené na obrázku smile.jpg. Co mne zaujalo, byl naprostý nedostatek informací. Lidé tomu mohli věřit pouze jako povídačce nebo hoaxu. Je to velmi unikátní případ, protože se fenomén soustřeďuje na jeden obrázkový soubor, který se na internetu běžně nedal dohledat. Internet zaplnila spoustu fotomontáží, které se rozšířily na weby jako Imageboard, 4chan a zejména na weby, které se zaměřují na paranormální jevy. Všechny ty soubory jsou však považovány za falešné, protože nemají efekt jako pravý smile.jpg, což jsou ve zkratce náhlé krátkodobé návaly epilepsie a úzkosti. Tato domnělá informace od oběti je jeden z důvodů, proč je smile.jpg tak zesměšňován a je shledáván absurdním. Avšak neochota přiznat si jeho existenci je vyvolána strachem, nebo zkrátka nedůvěrou v něj. O smile.jpg ani o smile.doc nejsou nikde zmínky na Wikipedii. Stránka obsahuje články o mnohem skandálnějších případech, jako třeba hello.jpg nebo Two Girls One Cup. Jakýkoliv pokus o napsání stránky, která obsahuje smile.jpg, je automaticky mazána jedním z mnoha administrátorů Wikipedie. Setkání se smile.jpg se na internetu stala legendou. Příběh Mary E. není tak unikátní. Jsou zde nepotvrzené příběhy o tom, že se smile.jpg objevil už na začátcích Usenetu, diskuzních skupin. Je tu dokonce příběh o tom, že v roce 2002 zaplavil hacker obrázky smile.doc jedno humoristické a satirické fórum, takže epilepsie postihla více než polovinu uživatelů. Dokonce se tvrdilo, že na konci 90. let koloval po Usenetu řetězový e-mail s přílohou Usmívej se, Bůh tě miluje. Byla tomu vystavena spousta lidí a je jen málo z nich, kdo setkání s tímto e-mailem přiznali a nikdy už tento e-mail ani soubor nebyl objeven. Ti, kteří tvrdí, že smile.jpg viděli, se vymlouvají, že byli moc zaneprázdnění, než aby si kopii obrázku stáhli na disk. Všechny oběti podali naprosto stejný popis obrázku smile.jpg. Bytost podobnou psovi, popisovali jako sibirského huskyho, osvětlenou bleskem fotoaparátu a umístěnou v temné místnosti. Byla tam jediná rozpoznatelná věc v pozadí, byla to lidská ruka, napřahující se z temnoty v levém okraji fotky. Ruka je prázdná a často popisována jako mávající. Největší pozornost ale byla věnována psovi, nebo té bytosti, jak některé oběti tvrdí, že určitě viděli. Čenich šelme byl roztažený do širokého úsměvu, odhalující tak dvě řady velmi bílých, velmi rovných, velmi ostrých a velmi lidsky vypadajících zubů. Celý obrázek působil opravdu velmi děsivě.
Toto není popis okamžitě po prohlédnutí obrázku, ale spíše poskládání obrázku od obětí, které tvrdili, že se jim obrázek stále objevoval v hlavě, v době jejich epileptického záchvatu. Záchvaty se vždy neurčitelně vracely, často ve spánku oběti, což vedlo k velmi živým, znepokojujícím nočním můrám. Ty se sice dají léčit prášky, ale na některé nepůsobí tolik jako na jiné. Mary E. podle mě nebrala moc efektivní léky. Ona byla důvod, proč jsem po návštěvě u ní v roce 2007 napsal na několik stránek zabývajících se folklórem a městskými legendami. V naději, že mi pomohou najít někoho, kdo smile.jpg viděl a byl by se mnou ochotný mluvit o svých zkušenostech. Chvíli se nic nedělo a nakonec jsem na tento případ zapomněl, jelikož jsem začal studovat univerzitu, která mě zaměstnávala více než dost. Mary mě však v březnu 2008 kontaktovala přes e-mail. pro@jml.com @maryi.net Předmět: rozhovor z minulého léta. Vážený pane L., neskutečně se omlouvám za to, jak jsem se chovala minulé léto, když jste za mnou přijel udělat rozhovor. Doufám, že je vám jasné, že to, co se stalo, nebyla vaše chyba, ale spíše to byly mé osobní problémy, které mne vedly k tomu, jak jsem se choval. Uvědomila jsem si, že jsem mohla situaci zvládnout daleko lépe, a tak doufám, že mi odpustíte. Měla jsem tehdy strach. Už je to 15 let, co mne smile.jpg pronásleduje. Smile.doc mě každou noc pronásleduje ve snu. Vím, že to zní divně, ale je to tak. Tyto noční můry mají tak nevýslovnou reálnost, že je to odlišuje od jakýchkoliv jiných snů, které jsem kdy měla. Nehýbu se ani nemluvím, prostě jen koukám dopředu a přede mnou se zobrazuje hrůzostrašná scéna z obrázku. Vidím mávající ruku a smile doga. Mluví na mě. Samozřejmě, že to není pes, ale zároveň ani nevím, co to je. Říká mi to, že mě to nechá na pokoji jenom, když udělám, co chce. Říká mi, že vše, co musím udělat, je šířit slovo. Takto frázuje svůj požadavek. A já vím přesně, co chce. Chce, abych to ukázala někomu dalšímu. A mohla jsem. O týden později poštou přišla papírová obálka bez adresy odesílatele. Uvnitř byla 3,5-palcová disketa. Aniž bych se na ní musela kouknout, věděla jsem, co na ní bylo. Dlouho jsem o svých možnostech přemýšlela. Mohla jsem to ukázat někomu cizímu nebo svým spolupracovníkům. Mohla jsem to dokonce ukázat Terencovi, ale ten nápad mě neskutečně znechucoval. A co by se stalo pak? No, kdyby Smaldok dodržel své slovo, nechal by mě spát. Ale kdyby lhal, co bych potom dělala? A kdo ví, že by se nestalo ještě něco horšího potom, co bych udělala to, co po mně Smaldok chtěl? Takže jsem 15 let nedělala vůbec nic a disketu jsem si nechala. Každou noc ke mně Smaldok přicházel ve snu a požadoval, abych šířila slovo. Po 15 let jsem zůstávala silná, ačkoliv to bylo velmi těžké. Hodně z mých spolupracovníků z BBS, kteří viděli smile.jpg, najednou přestali pracovat. Slyšela jsem, že někteří z nich spáchali sebevraždu. Ostatní zůstali naprosto neviditelní a prostě jen zmizeli z internetu. O ty se bojím nejvíce. Opravdu doufám, že mi odpustíte. Minulé léto, když jste k nám přijel na rozhovor, tak mě to skoro přemohlo. Rozhodla jsem se, že vám disketu dám. Bylo mi jedno, jestli Smaldok lhal nebo ne, ale prostě jsem chtěla, aby to skončilo. Byl jste někdo cizí, někdo, s kým jsem neměla nic společného a někdo, u koho bych poté nepociťovala takový smutek, kdybyste si ji vzal, koukl se, co je na ní a spečetil tak svůj osud. Než jste však dorazil, uvědomila jsem si, co jsem měla v plánu. Chtěla jsem vám zničit život. Tu myšlenku jsem nemohla vystát a upřímně nemohu ji vystát doteď a stydím se za ní. Doufám, že toto upozornění vás odradí po dalším pátrání po smile.jpg. Možná časem narazíte na někoho, kdo je slabý, ne-li ještě slabší než já. Někoho, kdo nebude mít problém Smaldogovi příkazy uposlechnout. Přestaňte, dokud ještě můžete. S pozdravem, Mary E. Terence mi později ten měsíc volal, že se jeho žena zabila. Zatímco zařizovali některé věci, které zanechala, rušili e-mailové účty a najednou narazili na jednu zprávu. Ten muž byl úplně zničený. Brečel, když mi říkal, abych se držel jejich rad. Říkal, že našel disketu a spálil ji, dokud z ní nezbylo nic než páchnoucí hromádka roztaveného plastu. Co ho prý znepokojilo nejvíce, bylo to, jak disketa syčela, když stála. Jako by to bylo syčení nějakého zvířete, popisoval.
Musím přiznat, že mě tato situace trochu rozhodila. Prvně jsem si myslel, že je pouze o vtip a pár si ze mě chtěl jenom vystřelit. Když jsem si však prohlédnul několik šikáckých internetových zpravodajství, zjistil jsem, že Mary E. je opravdu mrtvá. Samozřejmě, že v článcích nebyla ani zmínka o tom, že to byla sebevražda. Rozhodl jsem se, že od případu smile.jpg upustím, už jenom z toho důvodu, že mi na konci května začínaly zkoušky. Ale svět má své vlastní cesty, jak nás pokoušet. Téměř rok poté, co jsem se neúspěšně pokusil o rozhovor s Mary E., mi přišel další e-mail. pro@jml.com od lzahir82@.com. Zdravím, našel jsem tvou adresu díky jednomu webu, kde píše, že se zajímáš o Smildoga. Já jsem ho viděl. Není to tak strašné, jak všichni říkají. Dokonce jsem ti ho poslal. Jenom šířím slovo. Poslední řádek mě zamrazilo. Podle mého e-mailového klienta tam byl jeden přiložený soubor s názvem smile.jpg. Obrázek jsem si stáhl do počítače. To, co mi lidé v minulosti posílali, byly falešné obrázky. Nyní jsem si představoval, co kdyby tento nebyl falešný. Nikdy jsem ale nebyl zcela přesvědčen o zvláštní moci smile.jpg. To, co se stalo Mary E. mnou, otřáslo, ale ona byla pravděpodobně duševně nemocná. Jak by mohl mít obyčejný obrázek takovou moc? Pokud tyto věci byly, tak absurdní. Proč tato legenda vůbec existuje? Když jsem si stáhl obrázek, tak jsem se na něj podíval. Nic se nedělo. Jestli se ale Mary zjevoval Smildog ve snech a přišel by i ke mně, byl bych schopný šířit slovo a ohrozit ostatní? Nebo bych byl mohl žít svůj život jako Mary E., nebo ostatní, kteří se Smildogem bojovali a nakonec se zabili? Pokud bych si vybral první možnost, jak bych to mohl udělat? Jak bych mohl někoho ohrozit? A kolikátý jsem vlastně v pořadí, kdo šíří slovo? Napadlo mě napsat článek o smile.jpg a rozhodl jsem se přidat i obrázek jako důkaz. Každý, kdo si článek přečte, by mohl být v ohrožení. Tedy za předpokladu, že příloha smile.jpg k e-mailu byl originál. Mohl jsem být tak sobecký, abych zachránil sám sebe tímto způsobem? Mohl jsem šířit slovo? Ano, mohl. Tady je.